Jo, tak to jo. Tak jedem. Já jsem člověče. Jo, 120 to je, no, máš pravdu. Aj, já jsem na levo, chlapci. A se napravo. Jo. Takže Marčáno odsal střed. Já musím hned našetřit na tu dvacítečku, ty vole, aspoň tu pušku, ty kokozy, to bude zase samé malé autíčko. Aj! Utíkejte vy cikáně, do piče. Fúha. Jokaj! Máš tam vojcla nějakýho? Ryokai! Jo, Ryokai, vole. Kurva, ne? Hej! Hej! Aj! Ty kráv se na mě vzal pancer, šreka, jo. Aha, to je hajzl. Ryokai! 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 Aj! My má M3, jo, potom, kdyby náhodou. Ryokai! Ryokai! Hej! Co je to? Kurva. Hej! Celý leto mouchy nebyly, ty vole, teď je tři prdele. Hele, mě to vyprávě. Mě to... Engo Zajekida! Aj! A že jo to tež nejďák, ty vole. Arina Yukori, jste! Her, musí čumat. Yukai! Na odstřelovače. Korn? Korn? Swifty. Jdu na mě dva. Jo, jdou od tebe, Honzíku, tam. Já to vidím. Takže bys tam mohl zautočit zprava na něj. Hugo! Dvacítku vezmu, jo, dám jí sem káč. Uvidíme, co to udělá, třeba to bude veselé. Hej! Jau. To je hajzl s baríkem na mě, jo. Aj! Ryokai! Ryokai! Ty už mi rozbutám. Jo, on má tamhle, pěkně. Já teď na něj nic nemám. Kurva, kde mám tu 20? Už mi to bedo, jo. Ten Maxon, ten ti tam vykaší, bacha, bacha, bacha. Čekaj chviličku, 10 vteřin, Martine, 10 vteřin. Já ho zkusím. Já ti tam dostřelím, teda ne. Dostřelím, jo, prděle. Kero! Ty vole, celý druž tomu upálím. To mi nebylo špatný, a ten Maxon mě tady sere nejhorší, že já nevím. Taky, že jo, upálil. Ty vole, tady je. Hej, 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 hej,
to jo, přátel. Ty to mi dá s tím střelovačím, kde ho má. A jenom, že toho Maxna tady nemůžu... Víš co, by se přitáhli ještě jeden vzadu. Jo, odstřelovač je mrtvý, Martine. No, že on tý honí, vole. Tady je, jestli tam někdo máte, tak tam je, jo. Mrtvo, no já... Tady je další, ty vole. Je jednička, další. Tady ho má, vole. Šup, ty vole. Jo, houpníci. No jo, houpníci, ten Max zase běhá, jo. Psí, kure. Ale už se stačilo vzít tu vlajku. Ty, já tady táhnu další. Kurde ho netrefím. No, ale bacha. Musíme netáhnout. Kamero! Jsem vzal protitankovej kanon, ale myslím si, že to bylo na hlavu. Teď si tam pokládá ten můj odstřel, až na zemstřel. Kurva, koukej na ní, ona smí. To nevysu já. Aj! Robi. Jo. Hej! To je paráda, ty tady jdu do práce autem. Já musím vlakem, vole. Tady ten sráč, to je na to, že tam ani nedošel. Tak by se nám domy věř. A dal ti honí. No jo. Opět si nám udám, bo. Minomet na něj. No, s tím minometem, bráško. Můj sniper je tu, hej. Mám tady taky snipera. Není mu to blíží. To by bylo blíží. Martine, s tím jedním, s tím jedním. To tě rozstřelí. A já nikam si nejedu, jenom když jsem chtěl někdo propat toto. No. Kde máte vat kanony? Nevíte. Cože? Kde máte kanony, nevíte. Přibližně, tady. Tady má blbý. Tam je s tím hrtím kriplem, Martin. Díky,
Piku, co ti to udělal? To nebyl já, tím bych to mohl být já. Wolverine je tady přece ne. Akorát, jak to vybuchlo, jak to zabilo, i to tanky si to opravoval. Já? No, dobré. To byla pěkná rána. Ty vole. Hele, běžte po středu, že jsou všichni jsou tady. Po středu. Ne, je tady jako po stranách. Tak, marňácký tank. Teď jim začne, vole, krutej čas. Hele, ten mariňácký tank má dostřel 150. To je vyní. Bacha, jsem si přetáhnul toho. Je tam oba dva pěkně naskládaný zmetek. Jokaj! Jak se dá u te? Držím! Tak ne! Kamero! Aj! Kamero! Shoot on my signal! On je na Jukori! Tady je, ty vole. Ok, Sherman. Ale ne, tadyhle jsou oba, tadyhle jsou. Krávo. Hele, Marčáno, ty vole, to tam jak nasráno, ty kofko. No, co mám dělat, vole? Teď si tam pěchot. Asi jsi si na ní měl zít body, vole. No to nevím, brouku. No já taky nevím, brouku, vole. Mně, že má ty děla jsou všechny v hajzlu, víš co? Ryokai! No, v hajzlu bych úplně neřekl, že teď momentálně podívej se, co jsem... Hej! Aj! Aj! Kurva! A má nějaký tanky fajt. Ryokai!
Můj útok se nezdařil, prosím tě. Jokaj! Aj! Jokaj! Pozor, jo, tady ten Andy. Ve kolik tady toho máš? A co je? Nic dostal. Ten bazmek tam vzadu trochu smysl aspoň nebo ne? Jasno, střílám ten bazmek. Tyhle, ten skok, kurva. Já bych mohl vzít letí, ty vole, to je nebezpečný. Ale, pardon. Jokaj! Jede sem s Shermanem velkým. Jengo se je kida! Jokaj! Aj! Jokaj! Reno, you tori, ne vse! Tengo esa equidad. Velkou.
了解。はい。援護射撃だ。実行します。了解。はい。了解。了解。Jedou na vás dva velký šermeny, pozor. Bye. Aha, on odchází. Engo Sajekida. Tak jo. Jo, svičte. Bacha na ně. A je blíž. Jo, mat mat je. Bacha jo, letí. Jde. Ty vole. Krásný. Dobře. Počko, to vzal oba dva. Ne. Ty piče, tak to byla rána teda. To by to bylo dodalo i silnější povahy. To by to bylo řek. Začátku to odpadně. To vypadalo. Tak nám tam vzali ty vlajky. Prosím tě, teď já mu tady. Já ho tady zdrbu, ty vám už jim jeho hlavu. Aha, to se sám dobře. Ty vole, to je záma, ty vole, za mačky. Ty vole, jak jsi s tupkou tady zašitej. No. Jokaj! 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 Aj! Engo, tanomu! Asko, Engo, šro! Asko, Engo, šro! はい。了解。テスボルス、了解。助けてくれ。ちょっとマニアスケタンケファグブレイト。どうなの？うん、パケット。だからスピーチを抜いて。あれなけど。え、やすいの。の？A je konec. No jasně, že jo. Ryokai! Aj! Jo jo. Ryokai! Aj! Aj! Ryokai! Asi vypnu, ne? Proč? Ty, já jsem lama, ty vole. Oh.
No jo, ono je to ještě nebylo. No jo, tak to vypni Marčáno, no, jestli chceš. Ale byla to pěkná hra, vole. No, tak ten Swifty se moc neukázal. Tak jo, tak končíme, jo.